Čau, mama, no je crazy, chce za té všechny tomu menšího tutoriálu. Tentokrát je to hodně ptaný tutoriál, abych ho udělal a to, jak si udělat jakoby vlastní textur pack, neboli spíš jak se poupravit a smíchat se, když budeme potřebovat i Photoshop, aby vám to fungovalo, tak jak to mám já. Takže jdeme na to. Takže jdeme si stáhnout nějaký dva, můžeme tři texture packy. Google. A Minecraft. Texture pre, fuj. Texture pack. A tady dáte tohle. A tady si vyberete nějaký ten váš texture pack. Já si vyberu Faithful. OK. Automaticky. Tak, Faithful bychom měli. Teď si to tady vypneme. A pak můžeme nějaký hezký na zbraně, aby jsme měli. Třeba Adventure. No, ne. Taky pro malé děti. A co máme dál? Jo, to bychom mohli. Tak a teď si jdeme stáhnout texture pack na to, na zbraně, aby jsme si tam mohli dávat zbraně nějaký hezký. Tak a si vezmeme třeba Runescape třeba. A jo, ten by mohl být. Takže my počkáme, a už nebudeme potřebovat vůbec internet. Budeme na to potřebovat. Budeme na to jen potřebovat Minecraft a to si všechno připravím a dokud se to nestáhne. Takže já to teďka střihnu a uvidíme se až se to prostě všechno stane, takže mezi tím čo. Takže teďka jsme po střihu a ono se nám to mezi tím stáhlo. A teď si to extrahujeme všechno, takže začneme první tímhle. Že dáme extrahovat do toho jména. Takže už se nám tyhle dvě vyrendrovaly, extrahovaly, tak my můžeme extrahovat tyhle další. Takže počkáme si, ani nevím, jak vypadá tenhle a tenhle texture pack, takže fakt cool. Takže jsme opět po střihu a tohle si dáme do nějaký složky, aby nás to nematlo, protože to si pak budeme muset zase dávat do zipu. Takže tak tu rep texture pack a hodíme si to tam. Tak, co teď? Teďka půjdeme do těchto dvou složek, tří složek. Takže ze Faithfulu budeme mít bloky. Si vezmeme, no, vezmeme si všechno ze Faithfulu, ale tam všechno necháme. Ale jenže z toho Run Escape budeme muset jít do Assets, Minecraft, Texture Packs, Texture a Items. A jestli chcete takovéhle itemy, tak jo. Why not? A hodíte se do toho Faithfulu, takže items a pau. A prostě si tam hodíme všechny zbraně. I postel. I bone. To je ty luky. Kýbl. S lávou ob takhle. Takže jsme postřelili a teď jsem si označil pár věcí, co bychom si tam mohli dát. Takže máme provést tuto akci pro další konflikt. Ano a přesunout a nahradit. Aby to nebylo nutné, tak jsem si to tam už označil. Dal jsem si tam ty brnění a tak.
celkově všechno. Omlouvám se. A teďka se jdeme kouknout na to další. Počkej. Aha, já jsem si tam nedal tu královskou postel. Sakra. Items, bpp, tady a přesunout. Co teď? Teďka půjdete sam Fearling 28 něco. Tady máte pack, jak to bude vypadat. Ale to my nechcem. My chceme jenom textury. Takže blocks. No. Podívej si tam úplně jiný textury, takže to jdou postel. Tohle vypadá taková líp. Breaky. Takže označíme si ty vaše věci, co tam chcete. Já vím, tyhle tam mám, ale tyhle jsou taky hezčí. Oh, carrots. Cake. Cool block, cool ore, clay, command block, crafting table, ještě ten design, diamond block, dispenser, door, a tady máme dřevěný. Pak dropper, jo, ten bychom si tam mohli dát, emerald, endframe, no, enchanting table, to, furnace, glass, pak tady ještě nějaký ty glasy. Tak. Hop. Já i kolik jich máme. Tady máme pak gold block, glowstone, gold ore a grass, gravel. A co tu máme pak? Leader, item frame, iron ore, iron block, iron bars. No a jenom teď už kole. Nebo ještě quart block. Pumpkin, recent. Redstone ore. Redstone lamp, redstone. Repeater. A sandy. To asi vše. Stone break. Mossy. A cracky. Tak. To by asi už stačilo. Typáme sem. Dáme blocks. A všechno si to sem přehodíme. Přesunout. Tak. Teďka tu už v tom Fateful máme už hotový. A teď si s tím trochu pohrám. Takže dáme painting. Tam nic. Partice. Tam nic. Models. Tady je maximálně armor. Mist. Nic. Map. Nic. Items. Tady už máme. Guy. Tady máme maximálně inventář a title. Takže místo otevřeme si Photoshop. A místo Mojang tam dáme
Třeba Crazy.cz zase. Ale chci vás informovat, že to musí být fakt přes Photoshop nebo přes jakýkoliv program, který může dávat PNG a může tam automaticky házet tuhle velikost, což Photoshop může. Takže jak je fajn. A tady to máme. Co tady? Teď si vezmeme štětec. A jdeme si to takhle přebarvit. Op, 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 op. A můžeme si sem dát můj velký obrázek. Moje logo, takže máme kraviny a tam máme logo. A jenom jsem ho měl ještě zvětšit tam nahoře. Tak. To je jedno, tak. No můj. Teď se to povede. Jo. Dáme soubor uložit jako PNG. A dáme uložit. Ano. OK. Tak. Teďka tu máme místo tohle. Oh, už je fajn. A tady máme achievement a prostě inventory. Takže tab inventory, což si tam můžeme všechno dát. Takže tam dáme moje logo. Až si nějaký uděláme. Uděláme se, dejme bohu. Google. Logo, create. Free. Ne. Ne. Online text. Jo, cool text. To jsem chtěl vidět. A teď si tu vybereme nějaký font. Já bych si dal. To je tak těžký sehnat. Ne. Fun. Ale jo, ten fun by nemusel být špatný. Když napíšeme Crazy.cz. Jo, a písmo si můžeme změnit na jakýkoliv. Můžeme si ho dát třeba tohle. To už je lepší. A velikost dáme na 50 a sklon si můžeme dát třeba takový, dejme bohu. A teď dáme vytvořit logo. Počkáme si download. A máme už obrázek, že otevřeme si Photoshop, tohle zavřeme a jdeme na ten inventář, takže tab inventory, to si vám hodíme. A teď nás bude zajímat tady tohle. Tak, tak, teď si máme stažené soubory a tady máme cool text. Ale chci vás ještě informovat, že tenhle text se aktivuje za hodně dlouho, protože mě se aktivoval v mém texture packu za pěkně dlouho. Asi za den necelý. Ale to nevadí. Tady máme takhle ten text Crazy.cz a teď si máme zase soubor uložit jako a dáme PNG a dáme OK. A teď si tohle můžeme zavřít a dáme si tam další. Takže tab item search. Takže my to budeme teďka dávat sem, takže jdeme. A kde máme ten logo? Jo, tady. Oh my god. To jsem nechtěl, omlouvám se. Tak. Hop. A teď si to musíme hodně zmenšit. Jo. A teď máme zase.
soubor uložit jako PNG. A takhle se to pe prakticky dokola. Tak, jo, a ještě po pár z nich tady máme top item. Tak, to je poslední, co si dáváme. To pak už to nemusíme dávat na to. Pak to je k ničemu tamhle. Tak, tady máme crazy a dáme soubor uložit jako PNG a OK. Takže to bychom měli tady tohle, tohle si můžeme vypnout. Tady tohle bychom měli a tady si to můžete dát na cokoliv. Můžete si to dát i na crafting table. Je to úplně na vás, jak si to uděláte. Já si to dělám jenom na tohle, takže to. Pak tady máme demo background a options background, tak tam dáme. Musíme si dát tuhle velikost a. Sakra. Ne. A musíme si tam dát tuhle velikost. Až teďka si budeme muset moc dát třeba ten cool text. Ne, dáme si tam naše logo. Ale taky je lepší, no. Máme soubor uložit jako PNG. A teďka dáme backspace a font. Fonty si můžete taky změnit, prostě si sem přetáhnete jiný font. To ne. Můžete si měnit i skiny, craft a tak. A tohle bychom měli. Takže tohle je faithful, jo. Tak, my si ho dáme přijat do archivu zip. A napíšeme lomeno app data. Minecraft a resource pack. Tady už vidíte, že mám, tak. Já tady tohle smažu. A já si to zálohu. A dáme teda faithful. Faithful. Já mám otevřenou, jo, tu složku. Tak, nekecej. To je faithful a... What? Proč mi to tam nejde přendat? A hází mi tu chybu, jakoby... No, jdem to zkusit takhle normálně. Jestli tam musíme dávat i ten. A můžeme to tam extrahovat. Tak. A takhle vypadá můj texture pack, takže dáme play. I love my texture resource pack. Oh yeah. Tak, počkáme. Než to naběhne. Tak. Vy jasně nic nevidíte. Teď jo. Takže já si vypnu tady to. A resource pack není tu, vidíte? Takže my si se musíme tenhle vyndat. Ano. Provést. Ano. A tenhle vymazat a dát tam tenhle. Tyve, jak to? Za čím to je? To zkusíme takhle. Jedině. No. A teďka máme dan. A už jsem vám to tu ukázal, takže máme resource
Resurspec, dáme tohle a done. Tak, vidíte, že to všechno funguje a dáme multiplayer a dáme třeba tenhle server. Můžeme se kouknout na ty věci, takže už tu máme to logo Crazy.cz a to je taky, což si asi nechám na potom, až dotočím. A tady máme všechny dveře, všechny skla. Takhle to tu vypadá docela halozní dárky od admina tvrdý je, aha. Tady vypadá to. Takže takhle vypadá tohle, což je úplně brutální. Tady ten crafting table nějaký úplně brutální, přesně. Tohle jsou fence. A mně se hrozně líbí tohle, jak se vám to povedlo. A jde to vidět ten design. A zkusíme si nějakou zbraň, třeba Diamond Pickaxe. Tenhle je taky úplně fajn. A sticky, tenhle je taky úplně fajn. Vypadá to všechno reálně, takže dámy a pánové, pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte palec nahoru, po případě subscribe a můžete sdílet tohle video a můžete napsat komentář, jestli vám tohle video pomohlo nebo ne. A já se omlouvám, že to je tak dlouhý, a to je jedno. Takže dámy a pánové, já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa a čau čau.